Fanoušci ostravského Baníku po půl hodině dnešního souboje s Viktorií Plzeň vůbec netušili, že budou výkonem svého týmu hodně zklamáni. Po Činčalově brance z páté minuty a pak druhé mašleje, ta padla v 26. totiž domácí fotbalisté jakoby z hřiště odešli. Plzeň vycítila příležitost, měla do konce zápasu převahu i šance. Dvě využila. Ve 32. minutě snížil Skála, aby v 81. Vlček po centru Kulhánka vyrovnal. A když se bál Baník o výsledek, posoudil souboj Vajgla se Slončíkem rozhodčí Prášil jako nedovolený a Čížek z penalty upravil na konečných 3-2.